Tématem dnešního plesu je projekt C. Jakou jste zažila největší party? Dobrý! Jakou jste zažil největší party? Nevím, jako je to dobrý. Hlavní hvězdy dnešního večera, maturitní třída 4. C! A přeji vám ještě všem krásný večer a užijte si to. Jdem k tobě domů, jo, teda. Asi jo, normálně to nějak uděláme, u mě doma party, jo, jste pozvaný, jo. Jakou největší party jste zažila? Projekt C. Jako dneska, to snad ještě zažiju. Kdo dá 1600? To většinou bývá tak, když se nic nepamatuješ, že jo? A pak slýcháš storky další den z toho, co jsi všechno prováděl. Pět, čtyři, tři, dva, jedna! Jakou jste zažil největší party? Svoji svatbu. Co se tam dělo? Ženil jsem se. Já tady skoro vůbec nejsem. A na nějaký party jste vůbec byla? Tak to samozřejmě. Chtěl bych poděkovat našemu spolužákovi Zdendu Samešovi, který zařizoval celý maturák a bez něj bychom to neudělali, takže díky! Já nepamatuju! Ani jednu. Jo, to můžete za komunistů. Já hrozně moc děkuju svým spolužákům a všem lidem, co přišli. Je to velká noc, myslím, že pro nás pro všechny. Tak ne. Já no photo, please. Vypni to, no photo. Zameš, vole, zajišti to.